pomstit se mu tak za ten jeho projev o svobodě kultury a myšlení. Od rána bombardují západní novináři náš tiskový odbor. Žádají tiskovku. Tak co tomu říkáš teď? Ale to je všechno nesmysl. Co pak jim ten chlap stojí za takovou kampaň? Stojí. Židlín ti předvede, koho si vlastně zatkne. Tak v tomhle tom domě. Úplně nahoře. Tady pod tou věžičkou vidím pan Bertolt Stein. Tohle to je on. Nastoupil v Praze jako kulturní ataše krátce po smrti Arnolda Hakla a Ivo Holana. Převzal tu po nich agenturu v jejich kulturách. No není divu, je to zkušený rezident. Ten jeho byt má jednu přednost. Je blízko kulturního domu. To je výhodná strategická pozice. Nedávno se konal v tom kulturním domě sjezd jednoho uměleckého svazu. Pan Stein měl zařízené spojení ze sálu přímo do svého bytu. Mohl tak spolu se západními novináři, které si pozval, pohodlně sledovat celá sjezdová jednání. To věřím. Chytrý. A taky telefonem částečně usměrňovat diskuzi.